Kopat. To se prolo do sračky. Tak to bylo na 4000, to je jiná liga. Já jsem měl, ty vole, takové nervy, kurva, s tebou. No, člověk jak už řídí, tak je takový nejistý na tento sedačce. No, to ještě právě, to tě úplně zaboří. Tak dík, čau. Jo, čau.